problémy, které jsou dlouhodobější a pravděpodobně závažnější, než je koronavirus, a na ty nesvítí tolik světlo mediálního zájmu, mělo by, a právě proto naším dnešním hostem rozhovoru Britských listů je Daniel Pitek, laureát ceny Josefa Vavrouška a sedlák spod Milešovky, jak sám o sobě říkáte. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás i diváky. Když se podíváte na to, jakým způsobem je společnost schopná sama sebe omezovat, jakým způsobem je schopná reagovat na koronavirus, a srovnáte to s problematikou sucha, protože to je problém, kterému se velmi často vyjadřujete, jako soukromý zemědělec, jako odborník v té oblasti. Jak to vnímáte? No, já si myslím, a už jsem to i několikrát říkal, že problém koronaviru nám vlastně ukazuje, jak křehká je naše společnost, jak jsme jednoduše zranitelní, a nepovažuji to ale za jako hrozbu větší, než je právě hrozba klimatické změny a hrozba sucha. Já koronavirus považuji jako selektivní hrozbu, která sice dokáže ovlivnit naše životy, dokáže nám nějakým způsobem rozložit hospodářství. Ona, kdyby jsme to nechali úplně běžet, tak by samozřejmě na světě asi zabila miliony lidí, ale vlastně je to hrozba ne pro celou populaci, ale jenom pro ty slabší jedince, vlastně fyzicky slabší z té populace, kteří mají nějaký zdravotní handicap nebo jsou starší, ale nikdy to nezničí vlastně nás jako lidstvo. A kdežto ta vlastně hrozba, která vyplývá z klimatické změny, která vyplývá ze sucha, tak je podle mého názoru absolutní, protože ona dokáže zničit nás jako celý druh, protože my jsme součástí ekosystémů, jsme součástí potravinového řetězce, a pokud vlastně tam ty ekosystémy se budou rozpadat, a oni už se rozpadají, tak my ztratíme ten prostor k životu, tu niku pro ten náš druh, a je potom, si myslím, velice pravděpodobná varianta ta, že bychom nepřežili vůbec jako druh, a nebylo by to jenom jako s, jak to říct, snížení počtu vlastně jedinců toho konkrétního druhu, ale zasáhlo by to lidstvo jako takové. Proto já se vlastně klimatické změny a toho nejvýraznějšího dopadu, který můžeme kolem sebe sledovat, což je sucho, tak bojím úplně nejvíc jako ze všeho, co kolem nás dneska existuje za hrozby. Vy jste mluvil o tom, že se ekosystémy rozpadají. Jak vy to konkrétně pozorujete třeba na vašem hospodářství? Co vy vnímáte jako soukromý zemědělec? Jaký problém? Tak já vidím velice výrazné rychlé změny, a ty změny jsou dramatické. Vlastně kolem sebe všude denně, když se pohybuju, tak vlastně vidíme všichni, to vidí lajci, jak se rozpadají velice rychle lesy, jak se rozpadají vlastně takové ty lesy, které nejsou teda přirozené, které vlastně člověk založil vlastně jako plantáže na dřevo, ty smrkové, borové monokultury. Dneska to zasahuje velice i Modřín třeba, tak ten smrk se rozpadá úplně masivním, nezastavitelným způsobem. A je jasné, že ta krajina se velice promění. Vidíme, jak rychle degradují zemědělské půdy, jak rychle obývají zásoby vody. Poslední roky se děje to, že různé vodní nádrže, ať už to jsou tůně nebo rybníky, i třeba na přehradách, to vidíte, že jim klesají hladiny, vlastně, které mají, ten objem vody se tam zmenšuje. Některé toky, vlastně ty menší, přestaly úplně týsou. To byly toky třeba, já když jsem u nás Milešovský rybník, potok, který je veden jako pstruhová voda, tak nikdy jsem nezažil od svého dětství, jsem se ptal třeba lidí, kterým je přes 80, jestli někdy zažili, že by ten potok úplně vyschnul. Nikdo si to nepamatuje, vždycky se tam chodilo na ryby, a v loňském roce ten potok naprosto vyschnul, tam nezůstala jediná louže, a když jsem vlastně to vyfotil a dal jsem to vlastně na Facebook, tak si lidi myslí, že jsem vyfotil lesní kamenitou cestu někam do kopce, protože okolo jsou stromy, takže to vypadalo jako cesta v lese. Jo. A to jsou vlastně signály, které nám ukazují, že se něco děje hodně závažného. A já ještě třeba i vemu, jak už dneska klesá zemědělská produkce, na případu sena, to je třeba markantně vidět, protože my jsme dělávali normálně na 600 hektarech zemědělské půdy, kterou obhospodařujeme, tak jsme dělávali nějakých 4000 balíků třímetrákových sena. A dneska vlastně děláme nějakých 2200, 2300, takže jsme, dejme tomu, třeba na 60% toho výnosu té hmoty, kterou jsme měli, a to stejné na pastvinách. Když jsme prostě pásli, takže jsme ty pastviny museli ještě dosekávat, ne do pasky. Dneska vlastně ty pastviny vypaseme úplně na mlad. A vlastně já se bojím každou sezonu, že ten počet zvířat, které vlastně tam máme na tom statku, takže neuživím. A
na tom je krásně vidět, jak ta produkce vlastně zemědělská klesá, tudíž klesá vlastně ten zdroj obživy pro naší populaci, něco podem na lesodě na polích, že vemte si, že brambory, které stály 3 až 5 korun kilo, tak dneska stojí kolem 30, klesá produkce zeleniny, ovoce, co se týče třeba obilí, tak pšenice je plodina, která sucho snáší relativně jako velice dobře. Ale taky se posunuly ty největší výnosy, které vždycky byly vlastně na jižní Moravě, byly v Polabí, tak se posunuly do těch středních poloh, někde třeba na Českomoravskou vrchovinu a v těch nižších polohách, které vždycky byly těmi obilnicemi jakoby toho našeho státu, tak ten výnos jim už klesnul. Takže na tom se prostě ukazují ty velké změny. Když si třeba vemu výsadba stromků, tak dneska už skoro nikdo jakoby nechce moc sázet stromky na jaře, protože jasně, že ty stromky se neujmou. Jo. Dřív se normálně na jaře sázelo. Jo. Když třeba vemu jařiny v letošním roce, tak zase jako velice špatně jim zešly. Vojtěžka velice špatně zešla. Tam kolegové okolo, co vysely jařiny, vysely vojtěžku, tak jim zešlo asi třeba kolem 20%. Jo. A to nám všechno ukazuje ten problém, jak graduje. A obávám se, že ta tendence je taková, bude to ještě horší. Protože když se mete před 5 rokama, kdybyste mluvil o tom, co se stane z lesy, jaký budeme mít problém, tak by vám nikdo nevěřil. Jo. To stejné, kdybyste mluvil o tom, kolik třeba bude požárů, které se taky navýšily tím, jak je sucho, tak taky by vám asi všichni říkali, no jako to je přehnaný. Jo. Ty klimatologové, kteří to vlastně dokážou spočítat, sledují to dlouhé roky na těch jejich přístrojích a dávají to do nějaké křivky, která vlastně ukazuje ten vývoj, tu tendenci, tak si myslím, že ty jejich předpovědi, podle toho teda, co čtu, takže se naplňují vrchovatou měrou a ještě naopak to postupuje mnohem rychleji, než oni vlastně podle těch modelů předvídali. No, k tomu se ještě dostaneme. A k tomu, jak velké slovo mají různí v úzovkách klimaskeptici v české diskusi o tomto problému. Ale já bych se vás chtěl zeptat na jednu aktuální věc. Mluvíte o tom, že klesá produkce potravin. Zároveň do české sněmovny připutoval návrh zákona na to, aby obchodní řetězce a vlastně obchodníci navyšovali procentuálně počet potravin, které jsou produkovány v České republice. Je to vůbec vlastně možné za to dané situace? A tak určitě to možné je, tak my jsme zatím ve většině těch komodit jsme soběstační, ve většině, jo. A samozřejmě ten zemědělský trh a ta zemědělská výroba je velice ovlivněna samozřejmě společnou zemědělskou politikou Evropské unie a vůbec to, jak se vlastně řeší ten zemědělský obchod jako celosvětově, protože jsme v globálním světě, takže tím to je hodně ovlivněno. Ale já mluvím o tom, že je výrazně vidět, že ta produkce jde a půjde dolů, takže my si nebudeme do budoucna moc spoustu věcí dovolit a je to stejné, jako když já teďka otočím, nebudem se bavit, že se jako otepluje, ale kdybyste seděl někde venku a byla vám zima, mrzlo by, přicházela by zima, tak tam nebudete sedět v tričku, ale určitě si vezmete svetr, vezmete si kulicha, vezmete si rukavice, vezmete si bundu. Jo, a tím se budete snažit tomu zabránit. A vlastně mi něco podobného by se mě udělal v rámci toho oteplování a vlastně toho sucha, tak bychom samozřejmě měli se začít připravovat na to, že ty změny tady jsou takové, že se zvyšují teploty, že nám ubývá voda a měli bychom začít s tím něco dělat. A zatím to, co my s tím děláme, tak je hrozně pomalé a je nedostatečné. Jo, protože tam to, co vlastně my můžeme udělat, i proto, aby nám třeba neklesla ta zemědělská produkce, tak je prostě potřeba adaptovat tu krajinu. A my, i kdyby nebyla klimatická změna, tak v té krajině hospodaříme nedobrým způsobem vlastně vůbec pro půdu a pro tu krajinu jako takovou. Se ještě dostaneme těm řešením, ale proč se domníváte, když existují tak alarmující důkazy o tom, že se hroutí ekosystémy, ubývá vody, tím pádem životárné tekutiny k tomu, aby vlastně mohlo existovat jakákoliv vlastně forma života, nejenom ta lidská. Jak je možné, že když jsou takové alarmující důkazy, dokonce vy je dokážete vyčíslit, že prostě jak jste ten příklad s tím senem, že ten byl moc pěkný, pak třeba evidentní... U toho sena bylo krásně, že my jsme třeba senem dřív plítvali, protože jsme ho měli nadbytek, se s ním i podestílali, prostě přemýšleli jsme, kam ho vlastně jako udáme, prodávali jsme ho samozřejmě a to seno chodilo za úplně minimální peníze, ještě třeba ten zákazník, který přijel, tak si hodně vybíral, koňáci různě a tak. A ta cena
cena se fakt pohybovala někde u toho balíku třeba 250 korun za ten 3metrákový balík. Pak se to ustálo někde kolem 500 a v roce 2018 najednou přišel zlom. A cena balíku se na 3metrákový vylítla nejdřív na 1500 korun a pak se to pohybovalo na 2000 korun, což je vlastně někde jako desetinásobek úplně toho, co bylo třeba někdy před 12-10 lety. Jo. Což je ohromnej nárůst. Loni to bylo trošičku lepší, ale letos už zase máme našlápnuto k tomu, že to seno fakt nebude, nebudou ty pícniny a hromada lidí, kteří mají nějaký hospodářský zvířata a potřebuje krmit, tak prostě nebudou mít. Jako. Co je toho důvodem teda, že vlastně my jsme schopní velmi rychle že prostě vlastně uzavřít celou společnost kvůli koronaviru, ale alarmující důkazy o poklesu vody, tak nás nechávají doposud klidnými a vláda v tomhle evidentně zase tolik nekoná. Co je teda toho důvodem? Myslíte? Proč taková apatie vůči tomu? Je tam několik faktorů. Protože lidi si to doteďka jako moc neuvědomovali, protože ty signály jednotlivý, které probíhaly třeba v rámci různých živočišných a rostlinných druhů, které mizely vlastně z toho prostředí, tak jako je úplně nechávali chladnými. Jo. Tam prostě ten člověk začne ten problém řešit až v momentě, kdy se přímo dotýká bytostně jeho. A teďka najednou ty lidi zjišťují, že měli dřív třeba sloupec ve studni 4-5 metrů a dneska tam mají třeba metr a půl jenom. Jo. Už musí to vodou šetřit. Najednou ty lidi zjistili, že některé potraviny zdražily, že si musí jít koupit dráž a je to právě způsoben tím suchem. Najednou lidi zjistili, že se jim za barákem ten les, do kterého chodili na houby a na borůvky, najednou prostě celý umřel, ty stromy jsou všechny rezaví, najednou tam mají hromadu těžebních strojů za barákem a jsou tam velký paseky, tak najednou to vnímají jako vlastně nějaké své vlastní ohrožení. A proto si myslím, že se to mění, taky ten poslední výzkum, který byl nějak minulý měsíc, myslím, kdy se ptali vlastně lidí, jaký je největší problém v současnosti, tak vlastně to sucho dávali na první místo před ekonomickou krizi a před koronavirusem. Tam vlastně se to promítlo vlastně už to, co se děje. Ale problém je v tom, že ta reakce naše je pomalá z několika důvodů. Jeden důvod je ten, že vlastně ti lidé, co nám vládnou, tak samozřejmě mají, nebo ty skupiny, které vlastně ovlivňují dneska tu vládu, tu vládnoucí elitu a případ pana premiéra vlastně jednoznačný, že v tom jeho jakoby střetu zájmu. Tak, a to oni, je ministr zemědělství, předpokládám. Že? No, tohle jsme se posledně taky. Že? Tak jsou navázáni vlastně svými financemi a vlastně tím biznesem na ten způsob hospodaření, který teďka, na ten intenzivní právě, na tu intenzifikaci té krajiny a na tu vysokou produktivitu a vlastně všechno to, co způsobuje v té krajině, že ta krajina není dobře adaptovaná na tu klimatickou změnu. Jo. A to stejné vlastně ten průmysl. My stále vlastně nefungujeme tak, aby jsme přecházeli k těm obnovitelným zdrojům, ale stále tady konzervujeme vlastně tu energetiku, která je závislá na fosilních palivech, když se jmete, že se vlastně prolomily limity na těžbu hnědého uhlí. To, že se vlastně prodala elektrárna Počerady, nebo ČES jí za posvěcení vlády prodal soukromé firmě, která tam dále bude pálit hnědé uhlí, bude se tam stále vlastně emitovat velké množství oxidu uhličitého. Ty Počerady, podle toho, co jsem četl, tak produkují vlastně stejně oxidu uhličitého, jako všechna nákladní auta v České republice. Tak to jsou kroky, které nás právě stále nechávají jakoby v té situaci, kdy se ten stav kolem nás zhoršuje a my se na to jako moc nepřipravujeme. A takové ty věci, které třeba vláda říká, že jako bude bojovat se suchem, že dá 50 miliard na sucho a pak z toho vyleze, že to je na vodovody, přivaděče, na přehrady, že chtějí dělat 31 přehrad, které zadrží 280 milionů kubíků vody a přitom Výzkumný ústav meliorací ochrany půd říká, jasně, že půda, která v současnosti a krajina zemědělská v České republice v tom stavu, v jakém je, tak zadržuje 5 miliard kubíků vody a mohla by zadržovat, kdyby byla v dobré kondici, až 9 miliard kubíků vody skoro. Jo. Takže to jsou úplně jiný počty a my právě kvůli tomu vlastně biznesu, který stále běží, tak nejsme ochotni ty změny udělat. Ale udělat je prostě budeme muset, protože nás ta situace donutí, anebo budeme mít velký problém. Pokud to jako intenzivní hospodaření nezměníme, nepůjdeme vstříc vyšší udržitelnosti. Poslední otázka, zeptám se, jak, pokud se nic nezmění, jak vidíte Českou republiku za dalších 20 let z hlediska hospodaření, z hlediska životního prostředí, z hlediska vody? Tu
tu adaptaci krajiny můžeme udělat my sami a bude to mít dopad pro naší krajinu. Ale co se týče té mitigace, toho snižování těch emisních skleníkových plynů, to musí udělat vlastně celý svět, musí se na tom podílet všechny ty velmoci, všechny státy, ale nemůžeme se na to vymlouvat, že my neděláme nic pro to, protože ty ostatní taky nedělají nic pro to. Když tohle neuděláme, to, co říkáte, kde bude Česká republika, Česká krajina za 20 let? Já si myslím, že nebudeme mít dostatek potravy, nebudeme mít dostatek vody a způsob našeho života bude velice odlišný od toho, co zažíváme teďka. Od potravinového blahobytu k hladomoru je jenom krůček. A já si myslím, že k tomu jakoby máme velice, velice jako dobře nakročeno. Vzkaz Daniela Pitka současné vládě i těm příštím. Vážení diváci, doufejme, že se něco stane. Děkuji vám za rozhovor a s vámi se budu těšit u dalšího dílu Rozhovoru britských listů. Na viděnou.